Ahoj děti, jsme na straně 19, tady psané B3 a pokračujeme druhým cvičením. Tak přečtěte si prosím zadání. Mhm. Prohlížej první cvičení a napiš Ano, ne. Proč máme prohlížet první cvičení? Protože tady jsou jisté věty, výroky, o kterých máme. Říci, jestli jsou pravdivé nebo ne. A proto potřebujeme první cvičení. Takže druhé cvičení máme zakrouškované a začneme prvním výrokem. Já si změním pastelku. Jára má čtyři mašle. Je to pravda nebo ne? Musím do prvního cvičení, musím si najít járu, a hledám, že mám a dokonce na pomlásce ty čtyři mašle. Takže ano, je to pravda. Takže tímhle tím způsobem budete pokračovat. Můžete v prvním cvičení také využít tady ty sloupce, ty osy a porovnávat. No až to budete mít hotové, tak se sejdeme a řekneme si, jestli to máte správně. Takže přerušte video a za chvíli se těším. Bezva. Takže máte hotovo. Jdeme se podívat na řešení. Tak tady jste. To první jsme udělali společně. Potom tam byl výrok. Ivan má 12 mašlí. To není dobře. Kdyby tam mělo být ano, co by bylo správně? Aha, Ivan má, ano, 14 mašlí. Takže kdyby tam bylo 14, tak je to ano, ale ono tam bylo 12. Pavel má 14 mašlí, a zase to není pravdivá věta. Jak by mohla znít ta pravdivá věta? Že má pouze 12. Tady to bylo vlastně přehozené. Tak, a ten druhý sloupec. Je 14 větší než 4? No, to samozřejmě, že ano. Je 14 větší než 14? To jsou dvě úplně stejná čísla, takže to pravda není. Ale kdyby to měla být pravda, tak tady je rovná se, kdybych to chtěl opravit, ten výrok. Je čtyři větší než dvanáct? No, tak samozřejmě, že ne. Podívejte se na ty osy, a kdyby to měla být pravda tak bych to opravil na to, že 4 je menší než 12. Tak já jsem udělal kontrolu i s opravou, doufám, že vy to máte dobře, no a můžeme se zase pustit do dalšího cvičení.